Prvňáčci byli slavnostně pasováni na čtenáře. V Marklovicích soutěžili hasičtí veteráni. Již druhým ročníkem poháru hasičských veteránů přivítali marklovičtí hasiči v sobotu 23. června všechny malé i velké nadšence tohoto netradičního sportu. Tady probíhá teď druhý ročník poháru hasičských veteránů s historickými koňskými stříkačkami. Soutěží se podle propozic, které jsou přizpůsobené nám veteránům, to znamená, aby jsme se moc neuhonili a i staříci mohli cvičit, udělat, protože staří páni už jsou 35 let a my šedesátníci proti ní nemáme šanci na těch soutěžích. Sešly se tady manšafty družstva nás pořadajících, Marklovice Dolní, z Polska, Marklovice Gurné, Pogvizdův, ženy z Jastřimbia, ze Závary od nás ještě a Ostravy Plesné. Své prvenství z loňského ročníku přijeli obhájit i dobrovolní hasiči z Ostravy Plesné. A jak se připravili na letošní klání hasičských veteránů? Hasič musí být připraven stále, takže my jsme připraveni a samozřejmě pravidelně také trénujeme, nikoli s koňskou stříkačkou, ale s dnešní technikou, takže doufáme, že jsme připraveni i naši kolegové, kteří zůstali doma. Po slavnostním nástupu a krátké rekapitulaci taktiky začala samotná soutěž. A jaká byla samotná pravidla? Soutěžíci si nachystali koňku u vody, nádrže s vodou, zasedli do improvizovaného stanu jako hospody. Číšník jim přinesl popivě, jenže než se stačili napít, rozezněla se siréna, začátek soutěže. Natáhnout dvě hadice, savici a sestříknout terč. Uklidit po sobě, protože hasič si svoje věci, co roztáhne, musí uklidit. Přenést ještě zraněného a hurá zpátky do hospody, protože padá pěna, vypít pivo. Poslední, kdo dopil, zastavil se čas. A ještě, aby jsme byli my staříci zvýhodnění, tak se od výsledného času odečítá průměrný věk. A jak to všechno dopadlo? Ale všichni přijeli se zápalem, pobavit se, ukázat krásné svoje stříkačky, pochlubit se s nima, protože ty stroje jsou starší než 100 let a pořád jsou funkční, dobře udržované a věřte mi, dá to velkou práci je udržovat v takovém stavu, aby byly schopné stříkat vodu. Na prvním místě letošního poháru hasičských veteránů se umístila ochotniča straž požárna z Pogvizdova, která tak svým těsným výsledkem porazila loňského favorita SDH z Ostravy Plesné. Z Petrovic u Karviné, Eva Ilková. Slibuji ve jménu všech krásných knížek, pohádek, příběhů a básniček, že se budu pilně učit číst, abych knihy mohl číst. Budu knihy opatrovat jako nejvzácnější poklad. Tak slibuji. Tímto slibem si 43 petrovických dětí na konci školního roku vysloužilo slavnostní pasování na čtenáře. Aby to byl pro všechny nezapomenutelný zážitek, děti na čtenáře pasovala samotná královna abeceda svým pohádkovým mečem. Po pasování se každé dítě stává čtenářem. Dneska obdrželi pamětní list a knížku jako památku na tuto akci. Tato knížka je vydána z důvodu této akce a celé 3 roky se nedostane koupit v běžné knihkupecké síti. Každé dítě, které dnes bylo pasováno, má nárok na průkazku zdarma, takže vlastně celé prázdniny a celou druhou třídu si může půjčovat knížky v naší obecní knihovně zdarma. Pasování není jedinou akcí knihovny, kdy se zaměřují na prvňáčky. Celý rok se věnujeme prvňáčkům, zveme je na besedy. Je to takzvaná akce knížka pro prvňáčka. Pasování potom z toho vyniká jako výsledek za celoroční práci. Je to akce Sdružení knihovníků a informačních pracovníků. Klasické pohádky už totiž děti tolik nečtou. Bez ohledu na věk dávají přednost příběhům ze života. Například od Karla Čapka povídání o pejskovi a kočičce. Z Petrovic u Karviné Eva Ilková.